Čus, ahoj lidi, jak se vede? Já jsem Matouš a dneska se spolu podíváme na nejnovější notebooky od Gigabyte. Jdeme na to. Společnost Gigabyte není v kategorii notebooků žádným začátečníkem, žádným nováčkem. Notebooky od Gigabyte tady už nějakou dobu jsou. Já osobně jsem se nikdy k žádným nedostal, což je docela škoda, ale teďka přichází s úplnou novinkou, a to s řadou Aorus, Gčko a Aero. Dneska se na ně podíváme. Začneme asi u té nejlevnější série, a to je Gčková řada, kam patří G5 a G7. V základu se G5 a G7 moc neliší, vlastně jediný rozdíl, který tam je, tak je v uhlopříčce, s tím, že G5 má 15,6 palců a G7 má 17,3 palce. Po té výkonnostní stránce, po tom, co mají notebooky uvnitř, jsou víceméně stejné. Všechno je to Full HDčkový panel se 144 Hz, RTX 3060, 16 GB operační paměti a 512 GB SSDčkem. Rozdíl tady máme jenom v procesoru, ten slabší model, ta G5, má Intel Core i5-10500H a ten silnější model, ta G7, má i7-10870H. Já osobně jsem tady měl půjčenou G7 a musím říct, že první dojem byl trošičku levnější, protože tělo je z lesklých plastů, což já osobně moc teda úplně nemusím, ale jinak naprosto senzační provedení. Teploty byly skvělý, výkon byl skvělý, protože tady máme notebooky s 3060, což už něco znamená, že jo, v dnešní době. Celkový podání je takový, že nepůsobí úplně herním dojmem, na to už je tady notebook Aorus, na ten se podíváme za chvilku, ale spíše takovým multimediálním lomeno office notebookem, což je možná dobře v některých případech, protože když půjdete někam na přednášku, tak asi úplně nechcete, aby profesor viděl, že hrajete tajně Diablo, ale aby to vypadalo, že dáváte pozor, že jo. Touchpad byl naprosto v pořádku, klávesnice byla příjemná a podsvícená, je tady dostatek portů, skvěle se na tom pracovalo, skvěle se na tom hrálo, ideální notebook v poměru cena výkon. A musím říct, že příjemným překvapením nakonec bylo 144 Hz na Full HDčkovém panelu. To se skvěle hodí k 3060. Potom tady máme herní notebooky Aorus, což už samo o sobě, asi pokud Aorus znáte, znamená, že to jsou namakané mašiny. A ano, byla to skvělá namakaná herní mašina s 300 Hz displejem, s mechanickou klávesnicí, 3080 uvnitř a tak dále. Zkrátka ideální sen každého hráče. Tato řada nabízí hnedka tři série, 15G, 15P a 17G. 15G a 15P jsou si velmi podobný. Základem všech těchto notebooků je 15,5 palcový panel s obnovovací frekvencí 240 Hz, 16 až 32 GB RAM a 512 až 1 TB SSD. Procesor se potom neliší, máme tady 10870H i7 a potom se liší grafiky. Ty levnější verze mají 3070 a ty dražší potom 3080. A stejně tak ta dražší série má lepší panel, který má 300 Hz, což je naprosto senzační. Notebooky Aorus už na první pohled vypadají jako herní notebooky, mají mechanickou podsvícenou klávesnici, mají matné černé plasty a kovy, vypadají senzačně, 300 Hz obnovací frekvence je naprosto výtečná, do toho mají na zádech podsvícené svoje logo, zkrátka na první pohled pořádný herní notebook. No a nakonec tady jsou notebooky Aero, které jsou určené spíše pro profesionály, střihače, fotografy a tak dále. Parametry řady Aero jsou velmi podobné jako u Aorusu. Můžete vybírat z grafických karet RTX 3060, 70 a 80 a procesor je tady taky stejný, i7-10870H. V nejvyšších modelech pak dokonce můžete zvolit i9-10980HK. Co se týče paměti, tak můžete vybírat od 16 do 64 GB RAM a od 512 do 2 TB SSD. Největší rozdíly jsou ale v panelech. V řadě Aero jsou zastoupeny celkem tři typy displejů. Klasický Full HDčko IPS, to je cenově nejvýhodnější, ale profíci jistě rádi sáhnou mnohem výše, a to na 4Kčko v OLEDu nebo IPS HDR-ko. Za mě osobně, na mě Aero působilo asi úplně nejlíp, protože mělo skvělý zpracování, skvělou klávesnici a ten displej byla jedna báseň. Když jsme si pustili barevný demíčko, co bylo na ploše, tak ty barvičky byly senzační. Sami můžete vidět srovnání displejů všech notebooků vedle sebe a tam Aero zkrátka vyhrává. Ty herní notebooky jsou zábava, G5 a G7 jsou senzační, ideální poměr cena výkon, Aorus je zkrátka top, to nejlepší, 300 Hz na displeji a 3080 dohromady, úplně úžasná kombinace a mechanická klávesnice byla naprosto senzační, ale Aero má skvělý displej, krásně se na to koukalo,
bomba. Skvěle se mi s tím pracovalo, ale obecně se mi tyhle ty notebooky všechny líbily. Zajímá mě, jaký je váš favorit, napište dolů do komentářů, dejte like, zvoneček, odběr, znáte to, mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Zatím, čau.